Druhé letošní setkání se seniory na Praze 5 proběhlo již tradičně u příležitosti Mezinárodního dne seniorů v Národním domě na Smíchově. Už se stalo dobrou tradicí, že městská část připravuje pro naše seniory slavnostní odpoledne a to letos je opět ku příležitosti zítřejší oslavy Mezinárodního dne seniorů, který připadá na 1. října. Programem, který pro letošní podzim městská část Praha 5 seniorům připravila, provázel známý hlasatel a moderátor Alexandr Hemala. Hosty pak byli Karel Štědrý a Pavlína Filipovská. Nikdy bych nevěřila, že se to může stát. Včera neděle byla, řekl, že mě má rád. Já jsem člověk vzpomínací, člověk vděčný za osud, který mě potkal, a taky člověk, který má své nadějné vyhlídky. Takové ty soukromé, lidské, takové ty, na které se vlastně všichni, kteří jsme optimisticky naladěni, těšíme. A já jsem šťastná, že právě mezi publikem tady na Praze 5, mezi svými vrstevníky, nacházím těch optimistů mnoho. Součástí programu byly opět prezentace neziskových organizací zaměřených na problematiku seniorů. Zaměstnáváme osoby se zdravotním postižením, vyrábíme, respektive dodáváme kancelářské potřeby, nabízíme i digitální tisk. Poskytujeme služby podle zákona o sociálních službách registrované, to znamená osobní asistenci, odborné sociální poradenství a sociálně aktivizační služby. A jak si užili svůj podzimní den v Národním domě samotní seniori? Je to pečlivě připravené a je to opravdu na úrovni. Má to úroveň. Nejvíc se mi líbí, když zpívají nějaké písničky pro nás, že? Ještě co jsme my zažili, mladí. Sejdeme se všichni celkem dost známí a tak nějak si člověk trošku polepší život. Ze Smíchova pro TVP 5 Lukáš Král.